Ahoj, já jsem Pepa Dvořák a už 7 let pomáhám klientům s financemi. Dneska vám ukážu, na co si dát pozor, abyste nepřišli o peníze špatně sjednaným pojištěním vašeho bydlení. Ať už bydlíte v nájmu nebo ve vlastním, měli byste řešit pojištění, které ochrání váš majetek pro případy nečekaných událostí. Dneska si v Nebuďbrok ukážeme zásadní chyby, kterých se vyvarovat. Protože jen pár stovek navíc vám může zachránit i miliony korun. První chybou, se kterou se setkávám, je, že si lidé pletou pojištění nemovitosti a domácnosti. Pojištění domácnosti bychom měli řešit úplně všichni, nehledě na to, jestli bydlíme v nájmu nebo ve vlastním. Jedná se o pojištění, které zaplatí škody na vybavení. Bude se jednat například o televizi, pohovku nebo skříně a jejich obsah. Stará školící poučka tvrdí, že domácnost je vše, co by z nemovitosti vypadlo, pokud bychom jí odebrali střechu a obrátili vzhůru nohama. Pokud nemáme pojištění domácnosti, riskujeme v průměru 100 000 korun. Pokud bydlíme ve vlastním, bude nás zajímat i pojištění stavby, které kryje škody na naší nemovitosti. Do pojištění stavby patří vše, co by z obrácené nemovitosti nevypadlo. Podlahy, zdi, okna, ale i kuchyňská linka, nebo třeba tepelné čerpadlo a další. Pokud nemáme pojištění stavby, riskujeme v průměru miliony korun. Dostáváme se snad k nejčastější chybě pojištění nemovitosti, a to je podpojištění. Jedná se o situaci, kdy jsem si bydlení pojistil na menší částku, než je jeho reálná hodnota, což znamená, že i v případě škody dostanu menší plnění. Krátký příklad. Mám byt v tržní hodnotě 10 milionů korun, ale pojistím si ho jen na 5. Když nedej bože, celý byt lehne popelem, tak mi pojišťovna nezaplatí ani těch 5 milionů, na který ho mám pojištěný, ale zkrátí mi plnění v poměru, v jakém ho mám podpojištěný. Tedy dostanu jen 2,5 milionu, z čehož si žádný nový byt v Praze rozhodně nekoupím. Z tohoto důvodu doporučuji pojistku alespoň jednou za 2 roky aktualizovat, abyste se riziku podpojištění vyhnuli. Pojišťovny mívají nějakou toleranci. Odchylky třeba do 15% většinou neřeší, ale není to pravidlem a každá to má jinak. Hlavní důvod, proč si lidi podpojišťují nemovitost, je samozřejmě cena pojištění. Ale pojďme se podívat, jestli to stojí za to. Když hledáte pojištění, vždy vám mohou pomoct internetové srovnávače. Partnerem této epizody je srovnávač Klik.cz. Tak vám to ukážu na jejich příkladu. Takže zadávám svůj byt, ale pojistnou částku místo 10 milionů zadám jen 5. Nejlepší nabídka pojištění se mi ukáže za 1675 korun ročně. Jak jsme si říkali, pokud by můj byt lehl popelem, dostal bych jen 2,5 milionu korun plnění. Když zadám správnou cenu, 10 milionů korun, tak cena pojištění povyroste na 3350 korun ročně. A tady bych v případě totální havárie dostal plnou cenu 10 milionů. To znamená, 4x jsem zvýšil pojistnou ochranu a výše pojistného mi narostla jen 2x. Z 1650 na 3350 korun. A v mnoha případech roste ještě méně. Já vám teda nevím, ale opravdu těch pár stovek rozdílů stojí za to, abych v případě neštěstí skončil bez adekvátní střechy nad hlavou? Tak už asi chápete, co je to podpojištění a že je velmi důležité správně určit pojistnou částku. No jo, ale jak na to? Pokud si pojišťuju domácnost, zajímá mě, kolik mě stála televize nebo sedačka. Všechno, co jde z bytu vysypat, prostě sečtu a mám pojistnou částku. Pro dokumentaci se budou hodit účtenky, nebo alespoň celou domácnost v den sjednání pojištění nafotit či natočit. U pojištění bytu to taky není žádná raketová věda. Půjdu do inzerce a podívám se, za kolik se prodávají byty v podobném stavu, lokalitě, se stejnými metry a dispozicí. Hledám takzvanou tržní cenu. Ale rodinné domy, no to už je oříšek. Rodinné domy se pojišťují na takzvanou reprodukční hodnotu. To je částka, za kterou byste byli schopni podobný dům postavit znovu. Vzhledem k neustále se měnícím cenám je to pekelně složité určit a asi nechcete platit několik tisíc za odhad. První možnost je najít na internetu kalkulačku výpočtu reprodukční hodnoty. Dole pod videem nechám pár odkazů. No a nebo prostě vemte vaši projektovou dokumentaci, fotky či videa a napište do pojišťovny, aby vám se stanovením pojistné částky pomohli přímo tam. Ovšem pozor, k ceně reprodukční hodnoty domu, která vám vypadne z kalkulačky, je třeba připočíst ještě 10-15%, protože kromě stavby nového domu budete muset ještě ekologicky zlikvidovat zbytky toho starého. U domácnosti a stavby nakonec při plnění taky rozhoduje, jestli se rozhodnete váš majetek pojistit v nových nebo takzvaných časových cenách. Rozdíl je jednoduchý. Nová cena vám umožní pořídit vše znovu nové.
Časová cena vám sníží plnění o opotřebení. Dávejte pozor, jak to máte ve smlouvě nastavené, abyste nemuseli doplácet ze svého. Tak už mám jasnou pojistnou částku a hurá na sjednání. Spočítám si domácnost i nemovitost. Vybírám si nabídku od Direktu, kterou mi Klik.cz nabízí na druhém místě. Je to pár stovek ročně a s pojišťovnou mám super zkušenost. Jenže, jak hned vidíme, v pojištění mnoho věcí chybí. Srovnávač mě o tom naštěstí přehledně informuje. Musíme se tedy věnovat i při pojištění a jeho sublimitům. V základním rozsahu pojištění bývá nejčastěji pokryto požár, úder blesku, zemětřesení, výbuch, pád letadla. Velmi často naopak v pojistkách chybí povodeň a záplava, vodovodní škody, odcizení, vandalismus, zkrat, přepětí, podpětí, skla, asistenční služby a další. Zvažte tedy, jaká nebezpečí by se vás mohla týkat. Za mě určitě nejdůležitější je povodeň a záplava a vodovodní škody. Bez toho bych skoro žádnou nemovitost nepojišťoval. Při extrémních srážkách může totiž vystoupaná voda z kanalizace udělat pořádné škody, i když nebydlíte zrovna na břehu řeky. Když vám prdne potrubí, zase potřebujete pojistku na vodovodní škody. Sublimit je potom maximální výše, do které pojišťovna bude za dané připojištění plnit. Vždy si tedy ověřte, jestli vám výše sublimitu bude v případě nehody stačit. Tak a máme hotovo. Honem sjednat. No a nebo ne. Chybí mi ještě pojištění odpovědnosti. Existují dva hlavní typy. První je pojištění odpovědnosti z držby nemovitosti. To kryje případy, když třeba hašení požáru mého bytu zničilo byt sousedů pode mnou. Nebo když mi praskla trubka ve zdi a vytopila celý dům. Když mi ze střechy spadl kus ledu a zničil někomu auto. Nebo nedej bože, někoho usmrtil. Druhý typ je pojištění odpovědnosti z běžného občanského života. Takzvaná pojistka na blbost. Třeba když necháte zapnutou vodu v koupelně a vytopíte sousedy. Nebo když někoho zraníte při lyžování. Za mě je dobré mít sjednané obojí, ale pojistka z držby nemovitosti je podle mě nutnost. Doporučuji limit nejméně 10 milionů korun. Když byste někomu měli zničit byt, ani to by totiž dneska nemuselo stačit. Tak mám vybráno a uzavřeno. Konečně mám klid. Nebo se pletu? Pozor na poslední věc. Nesmíte podcenit povinné revize. Revize jsou povinné pro elektřinu, plyn, komín nebo třeba výtah. Pokud nedodržíte řádné termíny revizí a vznikne pojistná událost, pojišťovna může odmítnout plnění. No a na to opravdu pozor. Tak věřím, že už víte, jak na sjednání pojištění bydlení a neuděláte v něm žádnou velkou chybu. Děkujeme partnerovi této epizody, internetovému srovnávači Klik.cz, kde si můžete ceny poměřit nebo také poprosit o radu, když si něčím nebudete jisti. Budu se na vás těšit u dalšího dílu, kde si rozebereme cestovní pojištění. Mějte se fajn a nebuďte broke.